Dobrý den, přátelé kvalitní gastronomie. Dneska je mou velkou radostí si s váma společně připravit vepřové výpečky na pivu, chlupatý knedlík a kysané zelí. Začneme tím, že si nakrájíme buček. Já tady mám opravdu nádherné kusy přeštického vepřového bučku. Nakrájíme na takové přiměřené velké kostky, asi tak 3x3 cm. Přendáme do pekáče. Přidáme česnek, nechám klidně celé stroužky. Nevím jak vy, ale já při tom pečení, když se ten česnek rozpeče a získá takovou tu sladkou chuť a nemá zdaleka tu ostrost, kterou má zasyrovat, tak ho úplně zbožňuju. Cibuli, kmín, samozřejmě sůl. Můžeme klidně trochu napepřit a dobře promícháme. Podlijeme pivem. A podle potřeby i trochu vývaru. Takhle připravené výpečky vkládáme do předehřáté trouby na 180 stupňů a pečeme zhruba hodinu a půl. Občas promícháme a můžeme podle potřeby třeba i podlít pivem. Na kysané zelí potřebujeme trochu sádla, slaninu. Slanina, když je hodně prorostlá, tak nepotřebujeme tam to sádlo dávat. Já mám naopak takovou anglickou slaninu hodně libovou, tak je dobré tam trošku toho sádla na začátku dát. Přidáme cibuli, trochu kmínu. A abychom do toho zelí dostali trochu svěžesti, použijeme prosecco. Šlo by i jiné šumivé víno. A nebo třeba nějaké tiché víno, ale suší určitě. Necháme probublat, přidáme zelí. Sáček s divokým kořením. Plátínko, abychom ho potom dobře vyndali, to koření, aby nám tam neplavaly kuličky pepře a nové koření. A vlastně hned od začátku můžeme přidat strouhanou bramboru. Strouhaná brambora, tím jak se rozvaří, tak nám to zelí přirozeně zahustí. Mimo jiné díky tomu zůstane bezlepkové a je to takový opravdu asi nejlepší zahušťovadlo, které můžeme u kysaného zelí zvolit. Pod pokličkou dusíme takových 15 minut, aby nebylo úplně rozvařené. Paráda, ty výpečky na pivě, to je prostě famózní záležitost, těžko se mi odolává, nejradši bych se do toho hned pustil, ale ještě to tady musím dokončit. Mám tady chlupaté knedlíky, které, pokud nevíte, jak se je připravit, tak podle našeho receptu v kulinářské akademii to bude hračka. Trochu sekané petrželky, jsou už omaštěné sádlem a potom samozřejmě tady to naše zelí, taková lehčí varianta s prosekem, zahuštěné strouhaným bramborem. A z mého pohledu není na to takový tradiční pokrm české kuchyně servírovat takhle doprostřed stolu, ať si každý nandá, kolik má chuť a kolik sní. Já vám moc děkuju za pozornost, budu moc rád, když nám dáte vědět, jak se vám to povedlo, pokud tento recept vyzkoušíte. Hodně štěstí při vaření a hlavně dobrou chuť. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.